Baik, langsung Luft machen. Je to jednoduché. 8 na 8? 8 na 7. 8 na 7, Tome, co ty a Fabie R5, už je to lepší, říkal, že si ještě pořád musí zvyknout pár dalších kilometrů dnes. Určitě, ale dneska nás to hodně trápilo, ten oblíbený FIA ventil blbnul, takže ještě to dopadlo velice dobře. Karle, máš tady osmičku, Tomáše Kostku a Lukáše Kostku, Škoda Fabia R5, takže jsou tvoji. Takže vítáme další domácí posádku. Lukáši, pojď prosím na druhou stranu Tomášovi, ať máme oba kostky pohromadě. Tak, pánové, já bych řekl vítejte, ale jste tady doma. Tak já děkuji za přivítání. Pánové, jak byste se vlastně dali dohromady takhle konečně se stejnými příjmeními, jste se konečně zasedli do jednoho vozu? To vzniklo strašně dávno, to nikdo z nás neměl řidičák nic a už se jezdilo, takže to má dlouhou historii. Zatím jsou z toho 2 třetí místa historicky pro Tomáše Kostku. Tak, pan Miroslav Adámek, primátor města Zlína, sám osobně velký nadšenec rallyového sportu. Vypadni s náma, ty blbečku.